Ahoj, tady Anet Antošová, zdravím vás všechny od moře, z Chorvatska. Máme tady taneční soustředění, máme se naprosto báječně. Za mnou západ slunce, jestli jste si toho nikdo nevšiml. Každopádně chtěla bych vás pozvat na akci Sport Life 2015, která proběhne v sobotu 5. září. Začátek v 9 hodin. Moje vystoupení bude probíhat ve fitzóně. Můžete se těšit na spoustu různých aktivit, věcí týkající se sportu, tance a podobně. Bude to našláplá akce konající se v Home Credit Aréně v Liberci. A těším se na vás. Vstup je zdarma, takže se tam vidíme. Ahoj!